No, já jsem měl radost, já jsem si říkal, že mě pořád sem nepozvali, protože všichni lidi, s kterýma už jsem dělal pomalu, tak už tady byli a já pořád ne. Takže jsem měl velkou radost, že se tady zase takhle ocitnu. No to vůbec netuším, jsem hrozně zvědavý a předpokládám, že si ze mě bude dělat srandu a těším se na to. Ježíš. No tak já bych se ho zeptal, jestli by třeba někdy se nechtěl ještě vrátit jako do filmu, jestli by nechtěl zahrát nějakou roli. Už jsem takhle ukecal Marka Ebena a třeba by se to povedlo i s panem Krausem, no tak, ale nejsem moderátor. Ne, nemám, já jsem zvyklej. Děkuju taky.